Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme na Bushcraft Weekend 1, to znamená seznámení s Bushcraftem. Už máme rozbitý tábor, už mi chybí jenom dva účastníci a v noci a o víkendu má zase pršet, takže uvidíme, zase to bude intenzivní. Každopádně pohodlně se usaďte a podívejte se, jak jsme si ten víkend užili. Tak pojď, podráždíme. No, to je Bushcraft. A jak to voní? To byste nevěřili. A to chutná. Můžeš jít tímhle tím, že vlastně.